Krásný den, vážení posluchači, vítejte u dalšího dílu pořadu Krajina očima. Podcastu, který vzniká ve spolupráci Národního ústavu pro integrovanou krajinu a společnosti Adaptospace. Dnes se podíváme na krajinu očima ředitele Národního parku Šumava, pana Pavla Hubeného. Ahoj Pavle, vítej Ahoj. U nás v táboře. Já si vlastně asi vůbec neumím představit, co všechno obnáší ta práce ředitele Národního parku. Vůbec jakým vším tématům se musíš věnovat ty jako ředitel na tak rozsáhlém a rozmanitém území? Je to rozsáhlý a rozmanitý. Vlastně já myslím, že se to nedá ani moc stručně říct. Tím nechci říct, že jsem nějak jako dobrý v tomhle tom. Pořád se učím, jo. Mm-hmm. Ale počkej, já si pomůžu takhle, že já jsem vlastně začal původně ochranu přírody dělat na správě HKO, to bylo ještě autotáče, a tam jsem psal odborný stanoviska. Když chtěli třeba zemědělci meliorovat nějakou luku, tak já tam šel a napsal jsem odborný stanovisko. Takže vlastně první věc, ve které jsem jako trénovaný docela dobře, je nějak zdůvodnit, proč se to nemá meliorovat. A najít ty druhy a vysvětlit, proč ty druhy jsou důležitý. Potom od roku 1992 dostala správa kompetence za zákona, takže nejen, že psala stanovisko pro nějaký jiný rozhodnutí, ale ty rozhodnutí psala sama. Takže, a to je moje vlastně hlavní profesní kariéra, dělat tohleto, že nejen, že si to odborně musím zdůvodnit, jak to chci udělat, ale zároveň musím ještě vážit nějaký další zákonné věci a práva účastníků řízení, že jo? Což není vždycky jednoduchý, protože člověk má třeba nějakou emoci a tu do toho nesmí promítnout, tam musí být co nejvíc jako racionální. To jsem dělal přes 20 let. A když jsem se stal ředitelem parku, tak jsem vlastně tohle musel trošku vypnout. A protože ten ředitel je vlastně zároveň zástupce jakoby státu jako vlastníka na tom území toho národního parku a spravuje nebo zodpovídá za skoro 50 000 hektarů lesa a za nějakých 10 000 hektarů zemědělských pozemků. No a tak tam přijde spousta jako dalších věcí k tomu, že nejen, že to člověk má dělat správně z hlediska té odbornosti, ale musí znát ještě nějaký, nebo naučit se nějaký ty další zákonný limity a většinou je to tak, že každý ten můj kolega, ten náměstek, jsme malý tým vlastně, představuje nějakou činnost, někdo ochranu přírody, někdo správu lesa, někdo správu majetku a oni často jsou jako proti sobě, že jo? Protože to jde proti sobě a já jsem vlastně ten, který se snaží najít nějaké řešení, které vyhoví plus minus všem a přitom neporuší zákony. Jo. Takže takový mediátor vlastně. Vlastně jo. Hledáš kompromisy a spojuješ je. Vlastně jo. A jak ses dostal k ochraně přírody? Já jsem to chtěl dělat vždycky. Já jsem to... když jsem byl malý, když mi bylo 7, tak táta dostal těžký infarkt, to bylo v roce 1970 a tehdy nebyly žádné operace, nic, prostě léčili to nitrákem a hlohovým čajem. A táta ještě navíc měl jako, ho to jako zasáhlo jako trošku mentálně, on měl strach, že to přijde znova. A bál se někam chodit, dlouho mu to trvalo, než se to naučil. A vlastně já v těch 7 letech jsem se stal takovým jeho průvodcem na jeho vycházkách, aby nebyl sám, aby se nebál. A táta byl učitel a učitel biologie, zeměpisu, výtvarky. Takže vlastně já jsem byl jednak synem a jednak žákem. A jeho hlavním žákem v té době. No a vlastně, jak jsme chodili ven, tak jsme furt jako o tom mluvili, jak, co se tam děje, co jsme viděli, fotili jsme si, sbírali jsme motýly, pak jsme si zaznamenávali ptáky, sbírali jsme šutry, prostě on se snažil, aby mě to trochu bavilo s ním chodit. No a tak mě to bavilo. No, takže od malá vlastně jsem chtěl dělat něco takového. To mě zajímalo, jestli bys mohl popsat, jak vlastně vypadala Šumava před tím rokem 89, anebo možná ještě vlastně, jak se to změnilo v tom poválečném období, v éře socialismu, co vlastně bylo na Šumavě třeba spácháno za nějaké zásahy, které teď vy vracíte zpátky, nebo jestli bylo všechno uděláno správně, protože ty si sám říkal, že si dával posudky na meliorace a odvodnění, tak jestli vlastně by si mohl nějak stručně vlastně popsat tu Šumavu z tady toho úhlu pohledu. Ale nevím, jestli to dokážu stručně. Jo, takhle. To se omlouvám. To nevadí. Protože jako dobrý je se podívat na ty filmy Pod Jezdečí skalou a tak. Ty dost jako zachycujou tu atmosféru, která tam tehdy byla. A takový toto
že ty lesáci o všem rozhodovali. Jo. To bylo ve správě lesů. Všechno to tam prostě řídili a lesáci versus plus teda pohraničníci a ostatní. Ale tam, promiň, že ti přeruším, tam už bylo vyhlášený HKO v tu dobu. Tam bylo HKO určitě, Národní park až jasně, 91. Jasně. No ale jako děli se tam věci, které se vlastně jsou asi logický v nějakým hospodářském prostoru. Jo? Tehdy se šumavský lesy nepovažovaly za lesy nějak přírodně extrémně hodnotný. Oni byli zajímaví tím, že vydrželi ten imisní nápor, že nezničili sírový imise jako v Krušných horách nebo v Jizerských horách, takže ty lesy byly jako relativně zdraví, ale byly to hospodářské lesy z hlediska jako toho jejich vlastníka a bylo potřeba tam těžit, musel se plnit plán, muselo se bojovat s kůrovcem, který tam občas byl, nebo byly tam nějaký polomy, tak se to muselo vždycky vyvést, vyklidit. K tomu se používala neskutečná technika, která to rozezdila všechno, třeba když vytáhli to dřevo. Jo, protože tam bylo bahno a ty smrky v tom bahně tolik nerostou, tak se tam odvodňovalo. Buď se odvodňovalo bagrama, nebo když se tam bagry nedostalo, tak se tam prostě natáhla bleskovice, odpálilo se to trhavinou. Jo, úplně takhle? Jo, taky tak, jo. A když já jsem nastoupil do ochrany přírody na konci 80. let, tak byla taková, tak ten stát tehdy měl takovou ideu soběstačnosti a ve všem chtěl být soběstačný, i v té zemědělské produkci. A protože už tehdy se zastavovala jako nejlepší půda okolo Prahy a v Polabí, tak soudruzi vymysleli, že za tuhle půdu se musí zmeliorovat nějaký území v horách nebo v podhorských oblastech a nahradit tu půdu, kterou jsme ztratili tou zástavbou. Takže moje první práce, když jsem nastoupil, to byly takzvané dočasně nevyužívané pozemky, takže ty byly zmapované a teď my jsme museli je navštívit a rozdělili jsme do 3 kategorií zhruba. Přírodně skvělá, průměrná, povl a určitě ten povl a ta průměrná, ty by měly spadnout do té revitalizace. Ty u těch přírodně cenných se jako mohlo diskutovat, jestli to má cenu nebo nemá cenu, ale přesto spousta krásných luk zrašlinělých s prstnacema, s rosnatkama byla zmeliorovaná, protože prostě ten ochranář to nedokázal ovlivnit. Někomu se to nehodilo do plánu. Jo, takže to se všechno dělo v těch 80. letech a ono to bylo, jako ta nesmyslnost byla do očí bijící. Jo? To jako všichni jsme cítili, že jsou to vyhozený prachy, že prostě na tom zmeliorovaným rašeliništi kukuřice neporoste. Jo? No a ku podivu tam nějaký čas i rostla. Jo? Ono to zase soudruzi to uměli jako pohnojit. Takže to bylo trošku děsivý a jako právě, že spousta lidí byla tehdy jako docela bezmocná, takže on ten převrat v roce 89, on měl docela jako ekologický patos, jo? Protože spoustě lidem vadilo, co se děje s tou přírodou v Čechách. Do toho roku 89. Do toho roku 89. Hele, a probíhala na Šumavě i těžba rašeliny? Probíhala, no. Jo. A to probíhalo jakým způsobem? No takovýma rypadlama, bagrama. A vlastně muselo se to odvodnit předtím, nebo ne? To se neodvodnilo? Částečně se to odvodnilo, to určitě. Museli se tam udělat takový ty pojezdové trasy, že jo, z panelů, no a pak už to jenom kopali, že jo. A kopali to v nějakých vrstvách, přičemž to, co se nedalo, co nebyla rašelina, tak ho zaházeli na hromadu, že jo, to byly nějaký starý zbytky dřeva, který tam leží třeba 2000 let, tam leží kmeny, že jo, tak ty máme teď na hromadách okolo toho, skoro zúhelné. Aspoň něco zůstalo. No něco zůstalo, jo. A to bylo jako třeba Soumarský most, že jo, dneska je tam nástupní místo na splouvání a naučná stezka, tak to bylo vlastně vytěžené rašelniště, jo. Tam prostě několik metrů rašeliny zmizelo, ve Vlčích jamách kousek vedle taky, takže to bylo jako průmyslově těžená rašelina, no. A všechny rašelniště byly vymapované za toho totáče, byly vymapované jako zdroje rašeliny, jo. Protože to bylo součást toho plánování. Když tě tak poslouchám, tak mě úplně napadá, bylo ještě v tom 91. roce co chránit? Když vlastně se tam... Ku podivu, jo, protože Šumava je obrovská. Jo? To je jako hodně věcí na Šumavě zachránili ty dráty a vojenské prostory, protože přeci jenom ta ideologická hranice mezi tím imperialistickým světem a tím naším komunistickým
byla klíčová a ta měla nejvyšší prioritu ochrany. Jo. Kdyby to nebylo, tak by to pravděpodobně vypadalo jako v Krušných horách. I když v Krušných horách taky jsou pěkný místo, teda musím říct. Jo. Taky tam přežili krásný kusy krajiny. Ale u nás teda víc díky tomu. Takže v tom ochranném pásmu, té železné opony, tam se nemohlo hospodařit v lesích, tam se... Mohlo, ale bylo to těžký. Jo. Za ty dráty se každý nedostal, tam člověk musel být prověřený, protože tam už za drátama už se dalo přeběhnout. A ne s každým mohl jet pésák se samopalem, aby tam ho hlídal, co tam dělá. Takže tam, já vím, že si tehdy lesníci strašně stěžovali, že jim tam vítá kůrovec z Bavorska a že vlastně ho nemůžou včas zlikvidovat, protože než se prověří ty dělníci, co tam přijedou, takže je to těžký a že to trvá dlouho a kůrovec vylítává. Jo. Tím pádem ani zemědělství se tam moc neprovozovalo, protože tam nebyly... Tam se vyháněly krávy, aby to vypásly a s tím byl nějaký prověřený pastevec. Prověřený krávy a prověřený pastevec. Jasně. A bylo to hodně takový extenzivní. Jo? A ve vojenských prostorech to bylo vlastně podobný. Tam byl třeba velký prostor vojenský, dobrá voda, tam měl 10 000 hektarů, že to je dneska okolo Prášil. Tak tam sice jako byly zničený nějaký části tím výcvikem, kdy tam jezdily tanky a točily se tanky a vojáci tam spali a všechno, něco zapálili, někde se jim vylila nafta a tak. Jo, to tam pochopitelně probíhalo, ale zase většina toho území si žila svým způsobem, svým životem a nikdo tam nevylez pořádně. To, jak jsi řekl vlastně, že tam občas něco vyteklo a občas se tam něco vypálilo, tak to mě přivedlo na otázku vlastně, jaký máš názor na takové ty katastrofy. Právě v tady těch oblastech, tak nedávno to bylo Československý, Švýcarsko, a nebo i vlastně ty polomy, různé orkány a podobně. Tak jaký je tvůj názor na tady ty věci, co se týče přírodních procesů a těch katastrof vlastně? Klíčové je, že se tomu nedá vyhnout. Jo? To se musí brát jako, že to nastane s nějakou pravděpodobností a někdy ty pravděpodobnosti jsou strašně vysoký a pochopitelně se změnou klimatu, se změnou chodu srážek, některé jsou rizikovější, než bývaly dřív. A když říkám, že to nastane dřív nebo později, tak v Národním parku, který je vlastně primárně určený k tomu, aby tam byla divočina a aby se to tam dělo prostě, jak se to má dít, tak tam pochopitelně tyhle katastrofy nejsou katastrofy. To jsou prostě jenom změny nebo výkyvy chování toho celého ekosystému a ten ekosystém hned nastavuje nebo spouští nějaký opravárenský procesy, které jsou strašně zajímavé a vlastně dokáže se s tím velmi rychle vyrovnat. Jo. Jasně v kulturní hospodářské krajině jsou to nějaké hodnoty, které se tím ztratí. Že? Když vám schoří hospodářský les, tak je tam nějakých 500 kubíků, půl milionu v korunách, že? V tom dřevě. A když to někomu patří, tak ty peníze tak o to přijde, buď je pojištěný, nebo prostě ty peníze po někom chce. A chce, aby mu to neschořelo. Že jo? Zatímco v tom Národním parku ty lesy jsou lesy zvláštního určení a vlastně nepočítá se s tím, že by se tam tyhle ty věci dělaly, nebo že by se tam prostě muselo zasahovat proti tomu šíření. Jo? Platí i s jednou výjimkou. Orkán, kůrovec, to už jsme se naučili, že to v Národním parku je vlastně dobře. Požár, to jsme se ještě nenaučili. Jo? Požár se pořád bere jako, že je ten totální úhlavní nepřítel toho ekosystému a všeho a musí se hasit, a to říká i zákon, musí se hasit, jakmile vznikne kdekoliv. Jo? Takže třeba v tom československém Švýcarsku dneska každý vidí, že ten požár tam udělal pro tu přírodu neskutečnou práci, že to prostě, ta obnova je úplně úžasná, že tam bude jiný les, nový les a že tam budou chodit exkurze, se na to koukat, budou říkat, no tady to schořelo, jaký je to krásný. Takže vlastně, když odhlídneme od toho, že tam schořilo nějaký dřevo, který stejně nikdo nemohl prodat, tak tam vlastně nevznikla žádná ekonomická škoda. A vlastně tomu ekosystému to prospělo a je to tak normálně, protože takhle se to prostě v těch ekosystémech dělo a bude dít. V roce 2011
já jsem už byla vlastně na škole, ale sledovala, mám to strašně v mlze, tu situaci. Já si pamatuju, jak se vlastně poutali dobrovolníci nebo k těm stromům, protože nechtěli, aby byl Národní park Šumava vytěžen. Já o tom vlastně moc nevím. A chápu, že spousta posluchačů to má jako nastudovaný tady tu situaci. Jenom mohl bys mi to říct, co se tam vlastně tenkrát dělo? To bylo období takového vlastně zkoušení, jak má ten národní park vypadat. Mm-hmm. Když vzniknul národní park, tak vzniknul proto, že tam byly krásné lesy, krásná příroda, krásné scenérie a vlastně i ta ochrana byla postavená na tom, že čím je to starší a krásnější, tím to má být víc chráněný. Jo? Mm-hmm. Což je vlastně nesmysl v přírodě. No? To je lidský pohled na věc. A to ostatní byl jako trošku víc povel a tam se už mohlo hospodařit. Jo? Takže to byla vlastně taková chákao. Normální les s nějakýma pěknýma ostrůvkama. No a už tehdy existovali ochránáři, kteří říkali, ne, to není národní park, tohle. Když budete těžit všude okolo těch ostrůvků, tak to vytěžíte a nebude z toho nikdy národní park. Mm-hmm. A chtěli tu divočinu větší. A to byl ten konflikt, který už existoval za vzniku národního parku, ale vyhrála ten názor politický, že to bude spíš ta chákao. Mm-hmm. No ale protože se teda aplikovaly tyhle metody, že se kácel kůrovec všude jinde, napřed mimo ty první zóny, pak dokonce už i v těch prvních zónách, protože tam odsaď vylítával, tak to přestávalo dávat smysl a začala to ta společnost docela ostře vnímat. No. A v roce 2007 přišel Kyrill, orkán, že ho vyvalil asi 1 milion stromů, nějaký se tam nechali, zhruba čtvrtina se tam nechala, takže na tom se rozmnožil kůrovec, protože kdybychom to tam nenechali, tak bychom tu Šumavu prostě vytěžili. Tam by tam dneska byly paseky. Mm-hmm. Takže se tam část nechala, z toho vlítnul kůrovec, ten napad nějaký dost stojících stromů, protože pochopitelně ho bylo hodně. Mm-hmm. No a najednou se to tvářilo jako šířící se lavina prostě kůrovců, který sežerou smrky až do Ruska. Mm-hmm. No a pochopitelně okolo toho příslušná hysterie a strach, že se něco takového může stát. A vlastně vyměnila se garnitura jak na ministerstvu, tak na správě a přišli lovci kůrovce, kteří se rozhodli, že ho zastaví stůj co stůj, že je to prostě válečný stav a musí se prostě začít kácet. Mm-hmm. No a tehdy ty duháci, nebo oni to nebyli jenom duháci, tam byla spousta lidí, kteří nám přišli dobrovolně, chtěli vyjádřit svůj názor, že to takhle nechtějí a vlastně koncentrovali se do toho jednoho místa. Takže z toho se stal trošku jako symbol a ještě navíc to místo bylo jako nesmyslný nakácení kůrovce, protože bylo obklopený prvníma zónama, kde ten kůrovec už tehdy jako vylítával a kde se s ním nic nedělalo. Jo? Mm-hmm. Takže on by tam ty smrky pozabíjal tak jako tak, takže tam šlo o to, jestli je zabije kůrovec nebo je porazí. Tam nešlo o hospodářský zisk, tam šlo o to, aby se nešířil už dál tam byl symbol, to byl boj o symbol. Co bude Šumava? Bude to víc divočina nebo víc paseky a žádný kůrovec. Mm-hmm. Jo? A vlastně ten konflikt nakonec ukázal, že dělat paseky je tam nesmysl. Mm-hmm. A vlastně se to odrazilo o 10 let později, nebo vlastně o 5 let později při novele zákona, kdy o ochraně přírody a krajiny, který se týkal národních parků, kdy vlastně se řešilo, jakým směrem se národní parky vydají. Jo? Tehdy Senát byl proto, aby to byla HKO a aby se chránilo jenom ostrovně, vlastně takový ten konzervativní přístup. Zatímco sněmovna, ku podivu, byla nastavená na divočinu a na národní parky, které by splňovaly prostě kritéria, mezinárodní kritéria. Takže velká divoká příroda. Mm-hmm. No a ten parlament to vlastně ustál. Senát mu to vrátil, prezident mu to vrátil a my to furt prohlasovali, že to dotáhli až sem. Jo? Mm-hmm. Takže od toho roku 2017 máme parky, kde je cílem, aby byla na většině území divoká příroda. Mm-hmm. Takže to znamená i nějaká odolnost vůči těm katastrofám. Teď se tam trošku do pojmu z ekologie. To je lidský pohled. Ale, prosím? To je trošku lidský pohled. Jo, jakmile tomu dáš slovo odolnost, ano. Tak tomu dáš hodnocení. Jo? A to není příroda nemůžeš hodnotit. Příroda je prostě příroda. Jo? Takže ono to tam takhle teďko pičiká. Takže v případě kůrovce vlastně třeba tvoje oblíbené téma. Ano. Takže v případě kůrovce se tam bude dít teď třeba co?
V případě kůrovce na velké části území Národního parku si kůrovec může žrát, jak chce, může si zabíjet smrky, jak chce. To je hezký. Krásně je to. A my to sledujeme, jako monitoruje se to všechno a vidíme, že to je vlastně prospěšná práce, protože on tam prostě odstraňuje část té staré generace těch smrků, uvolňuje prostor pro novou generaci a vlastně ty lesy se stávají jako členitější, mnohem zajímavější druhově, zadržují víc vody, prostě je tam spousta přidaných hodnot, protože je to prostě divoký. Zároveň moje práce je, aby když tam uprostřed toho hrnce vařím toho kůrovce a takhle tam lítá, že jo, tak aby nepřelítnul k těm sousedům. Že jo. Takže my tam máme nějaký pás okolo, nebo uvnitř parku jako k sousedům a tam teda se snažíme, aby ten kůrovec se nepřestěhoval k těm vojenským lesům, k lesům České republiky nebo k jiným sousedům. Jo. A tam ho teda zabíjíme standardníma způsobama lesnickýma. Takže to je nějaký buffer kolem je to té buffer, zóny. ale vevnitř, a to je jako většina území, dneska s Bavorským parkem máme zhruba 50 000 hektarů území, kde se nedělá vůbec nic proti kůrovci, kde se netěží. 50 000 hektarů, to je úžasný, to je prostor obrovský. A to si myslím, že ono to přináší strašně moc informací o tom, co se vlastně v té přírodě děje, který jsme předtím nevěděli. Na druhou stranu si myslím, a vidím to na lidech, kteří k nám chodí, ono je to boží to vidět. Protože ono je to z toho cítit. Všechno to, co, i když ti nebudu vyprávět ty příběhy o těch stromech, o těch porostech, tak když tam jdeš, tak vidíš, že tam prostě ten život tam bují s těma mrtvolama. Jo? Že ty mrtvoly jsou součástí toho nového života a že to prostě je provázaný a vlastně ono je to strašně optimistický, protože tam člověk chápe, že ten život je individuální, vlastně je součástí života celku a že to tak má být. A že není závislý na člověku, že nepotřebuje. Jo, no jasně, ono to musí být, i ty lesy tady byly ještě před Homo sapiens. Plocha, kterou tam máte vyhraněnou na tu bezzásahovou zónu, takže dokáže třeba fungovat i jako autoregulačně, že já nevím, když by se tam teda teďkom rozšířil kůrovec, až stromy dorostou a tak dokáže se s tím poprat třeba už tak, aby se nešířil potom dál? Protože já jsem slyšela právě od tebe nějakou takovou myšlenku. Ale vlastně jsem to chtěl říct a chtěl jsem to jako zdůraznit. Jo. Za posledních 40 let vidíme, že lesy v Národním parku Šumava, tedy i předtím, než byl Národní park, mají takový jako 9letý periody, kdy se víc rozpadají, kdy je neklidno, buď to je hodně vývratů, hodně polomů a kůrovec, nebo je víc kůrovec a méně polomů, ale jsou to takový 9letý skoky. Jsou tak 4. A teď jsme na konci 4. 9letého skoku, kdy na takhle obrovském území, těch 50 000 hektarů, kde jsme nedělali vůbec nic, ten kůrovec umřel sám od sebe. Prostě spadlo to samo a teď to tam jenom žije. Jo? Ono za 2, za 3 roky zase přijde ta 9letá perioda, kdy zase se to bude nějak rozpadat, ale v těch lesích, který už prošli tou velkou disturbancí, kde už vlastně, které jsou jakoby za vodou, už tam není, co by ten kůrovec skoro žral, ale ne v tom smyslu, že by tam nebyly smrky, ale jsou tam smrky buď tak velký, že už ten kůrovec to je nedokáže zabít, nebo je tam spousta malých, anebo středně velkých, který ještě pro tou kůrovce nejsou tak zajímavý. Jo? Takže ta 9letá perioda, která teďko přijde, už nebude tak dramatická, jako byla ta kolem toho Kyrilla. A až to postupně vyzní a bude 100 let klid a za 150 let zase přijde Kyrill a kůrovec a zase se to celý zopakuje. Jako to bylo kolem roku 1870. To je super, takže 150 let. Tak zhruba. Nějak jsou ty periody. Kolegové, kteří dělají dendrochronologii a vyhodnocují ty jako chování jednotlivých stromů na mnoha stromech, tak zjistili, že za posledních 500 let zhruba jednou za 170 let odumřela polovina stromů na celý Šumavě. To znamená mezi Železnou Rudou a Novou Pecí. Jo, takže velký umírání je prostě pro ten smrkový porost typický a takhle po těch zhruba 180 letech se opakuje. Chceš nám říct ještě nějakou zajímavost o kůrovci? Když to tvůj... Ale tak to je asi všechno. Je to opravdu... Takhle, on má strašně špatný jméno, jo? Ten brouk. Ale hele, všechny zvu, přijďte se na to podívat, protože teprve, když
uvidíte, co vlastně v tom on udělá v tom lese, tak pochopíte, že to je vlastně správný, že to tak má být. Jo. Úplně stejně to proběhlo v Boubínském pralese. Boubínský prales má jenom 47 hektarů, ale je to prales. Jo. A taky v roce 2008 první vichřice, nějaký kůrovec. Tehdy to lesníci, protože se tam nezasahuje, jo, tak si řekli, budeme sledovat, jak kůrovec lítá z Boubínského pralesa a napadá okolní smrčiny naše. No co se stalo? Z Boubínského pralesa nic nevylítalo a v roce 2012 lítali kůrovci z těch smrčin hospodářských do pralesa. Jo. Pak přišla další, jako v roce 2017, další polom, zase tam vygradoval nějaký kůrovec. Zhruba 2/3 smrků v tom pralese zemřely, 1/3 přežila, ale některý jsou obrovský. A když tam přijdete, nebo když tam přijdeš, tak uvidíš, že to je přesně to, co se tam mělo stát. Jo. Že ten les to potřeboval, že ty tam mají šanci, ty, co dlouho čekali, 100 let čekali, až přijde světlo a říkali se, asi už umřu. Tak teďko rostou. Jo. A vlastně je to etážovitý, je to strukturovaný, je to strašně výtvarný. Jo. Jsou tam obrovský stromy a malý stromy a prostřední stromy. Nádhera. No a v druzích je to úplně super, protože jak ten kůrovec pustí světlo do toho ekosystému, tak tam přibude spousta brouků, spousta hub, spousta kytek, je to boží. Já bych se ráda dostala k tématu vůbec vody. Vody v krajině. To je takové téma, které nám je blízké, ale my to třeba řešíme hodně spíš přes zemědělskou krajinu. Ale já mám takový oslý můstek přes ty polomy a tak, protože ty už si o tom taky párkrát mluvil. Mě fascinovala myšlenka, že vlastně na Šumavě nejsou tolik zařízlá údolí. Správně. A to ve mně zůstalo, tak jestli byste to mohl vysvětlit, proč, protože to mi přijde úplně strašně zajímavé. No, ale zajímavé. To je úplně ujetý. No, ale taky Čech by na to nepřišel, na to přišel Američan. Aha. Jo, to je Jonathan Phillips, už je to dneska důchodce, je to profesor geomorfologie. A přijel, byl v Evropě na nějakých různých místech a dotáhli jsme ho i na Šumavu. A on to jako procházel a dělal si tak jako názor, tak jsme o tom mluvili a o těch různých opakujících se disturbancích a on viděl ty vývraty. Že? To je, já jsem to někdy předtím jsem si to nevšiml, když jsem chodil po Šumavě pořád, že vlastně Šumava, země na Šumavě vypadá jako dolí kopec. Jo? A on, protože jeho kolega Pavel Šamonil dělal v Bubíně analýzy z těch půd a vlastně těch vývratů, tak zjistili, že na tom Bubíně zhruba za 1300 let se ta půda celá přeorá, jo, těma vývratama. Takže není to nic stabilního, je to furt v pohybu. A teď si vemte, že tam je nějakých, dneska aktuální vývraty tam pokrývají 15% plochy. Ale třeba na Šumavě, třeba na těch pláních je to 70% plochy. To znamená, že tam se to točí pořád. No a co říkal ten Jonathan? Ty díry jsou infiltrační tůně. Když naprší nebo napadne sníh, tak on neodteče soustředěně nějakým potůčkem, ale on se vsakuje. Ta voda se vsakuje a vytejká, když tak někde v nějakým ramínku. Jo? A on říká, proto na Šumavě nejsou hluboko zaříznutý údolí, jako jsou třeba v Krušných horách nebo v Krkonoších, protože ty smrky vypínají tu erozi, tu boční a furt jsme takový zaoblení. Jo? A to je jeden fenomén, který pravděpodobně způsobuje, že se tam drží hodně vody i v tom prostoru, řekněme v tom prvním metru pod povrchem, protože vlastně ty smrky, on šel dál, ten Jonathan, a říkal, oni si ty smrky takhle vlastně upravují prostředí sami pro sebe. Oni chtějí, protože mají plochý kořeny, oni chtějí mít vodu blízko a blízko povrchu půdy a vlastně, když se vyvrátějí, tak si vytvářejí takovou jako tůňku, z toho vývratu zůstane kopeček a to se celý jako pomalu zarovnává a vlastně na tom kopečku vyrostou zase smrky, ale dost pěkně si sahají k té vodě, kterou vytvořil ten předchozí vývrat. Jo? A vlastně co to tam udržujou, takhle je furt dokola. Takže on říkal, ty smrky jsou vlastně krajinní tvůrci. Oni si to sami, ten ekosystém dělají a vlastně zase obloukem se dá říct, a proto je tolik smrků na Šumavě, protože ty smrky to takhle dělají už 9000 let minimálně a vlastně pořád si tu krajinu přetvářejí pro sebe. A proč to teda není v Krkonoších nebo v Krušných horách?
Tam to bylo přerušený. No, protože tam jednak tam byly lesy přerušený, v Krkonoších tam byly hodně vytěžený, ale tam strašně vysoko šly bukový lesy. A buk to nedělá. Když si představíš smrek, když prší na smrek, tak jednak hodně toho zachytí ten smrek, takže hodně odpaří, ale hlavně ta voda teče po té koruně a padá mu na ty konečky toho talíře těch kořenů. Tím, co buk to soustředí na kmen, ale je to pod sebe. No a tím, že soustředí tu vodu, tak on ji soustředí ne na kmen, ale soustředí i do té povrchové části pod to listí a proto tam líp eroduje, proto se ty pramínky stejkají a dochází tam k větší erozi. Povrchovým odtoku. Taky buk nemá rád vlhko. Buk chce, aby tam byl potůček, který je tak metr pod ním, protože nechce stát ve vodě. To mu nevyhovuje. Ale tomu smrku vlastně ten A smrk to zase chce. Jo, děkuju za vysvětlení. To je super. No a ještě další věc je, že to, co jsme zjistili jako následně, je to, že jak popadají ty smrky, vyvrátějí se a necháme je tam, tak oni je obsadí houby a houby vevnitř v nich vytvářejí úplně jiný vlastní ekosystém, který je plný vody. Takže třeba, když jdeš tím popadaným lesem, tak zdá se ti, že ty souše jsou tvrdý a zvoněj a že jsou horký v horkým dni, ale když do toho píchneš a odloupneš třeba první centimetr nebo 2, tak zjistíš, že pod tím je úplně hnědá, mokrá hmota, která tam drží třeba měsíc suchá, je tam furt, protože ty houby mají zájem jí tam udržet. Takže my jsme spočítali, že vlastně dneska nám odumřelý dřevo zadržuje tak zhruba 2 miliony tun vody. Je to nepoužitelný jako na pití, jako pro nic, ale je to tam v té přírodě a ty organismy z toho žijou. A zároveň to funguje jako retardér případného hoření, protože když bude hořet ten les a dorazí ten oheň k těm kládám, tak na nich ztratí spoustu energie, protože musí odpařit spoustu vody. Že? Taky máme místa, kde nám občas zahořelo a zajímavý klády, starý klády, který na tom ležejí, ty ten oheň obejde. Prostě oni neschořejí. Oni ohořejí z boku, ale dovnitř se nedostanou, protože tam moc vlhko. To jsou ale zajímavosti. No to je. To člověku, jako takhle, když o tom mluvíš, tak si říkám, no jo, to je logický, ale vlastně se nad tím člověk nepozastavil. Ale za 10 let je půlka toho dřeva je voda. Za 20 let po tom odumření už je to skoro jenom voda, 90%. A máme tam kusy jako pochopitelně kmenů, kde vlastně ta sušina z toho dřeva už je úplně marginální. Že to vlastně je to jenom organismus těch hub, který to drží a mechu a drží si tam vodu. Protože mi teď úplně přišla do hlavy myšlenka, mluvila jsem s kolegou z Adaptospace, Pavlem Oulehlou, a ten mi říkal, Šumava je brutálně odvodněná. A víš, a ty teď tady povídáš vlastně o tom, kde všude se ta voda zadržuje, ale to se teda asi jedná o ty bezzásahové oblasti, že? No jasně. Pak byly ty oblasti, které byly odvodněné. No je brutálně odvodněná, protože, a mluvili jsme o tom už předtím, že za toho Totáče se hodně odvodňovalo a předtím se taky odvodňovalo, Šantenberkové taky začali odvodňovat v polovině 19. století, protože chtěli velkou produkci smrku. Takže a když měl někdo zemědělskou půdu a byla mokrá, tak se snažili ji odvodnit. Takže ano, spousta odvodnění tam je. My se snažíme to odvodnění teďko zrušit. Mnohé z nich zaniklo samo, protože do toho napadaly stromy, zarostlo to rašelníkem a neodvodňuje to. Přesto pořád je Šumava brutálně odvodněná, protože po ní existuje síť lesnických cest a ty jsou všechny odvodněný. Jsou tam nějaký starý kanály, které jsou odvodněný a jsou tam taky, když taháš dřevo traktorem, tak tam uděláš taky vyjedeš koleje, že? A to jsou taky nějaký odvodňovací stružky. Nám to vyšlo asi, že 1000 metrů odvodňovacích stružek na hektar paseky vyjde jenom tím, že tam jezdí traktory. Takže jo, je to tak. Na druhou stranu vidíš, že když se to nechá bejt, tak to přesně působí proti tomu. Já tady hledám v papírech, protože vy jste měli strašně krásný dokument a jmenoval se seriál Mokřady a my, to provázel Štěpán Benonýny, to si myslím, že je úplně úžasný počin. A potom jste měli projekt Život pro mokřady, Life for Myers. A právě se zabývá tím, jak vracíte
tu vodu vlastně do krajiny toho Šumavska nebo té Šumavy do krajiny. A zároveň je tam strašně krásně vidět ta historie toho odvodnění, je tam vidět současné snahy a pak je tam záběr na povodně. A já jsem se tě chtěla zeptat, jestli si myslíš, že lidi už vnímají spojitost právě toho historického odvodnění, třeba právě tady těch podhorských oblastí, s povodněmi? Tím si nejsem jistý. Tím si nejsem jistý, protože není to obecně úplně zažitá informace, že když urychlím někde odtok nějaký vody, proto abych měl lepší produkci na poli nebo v lese, že mě to potká v té vesnici, kam ta voda teče. Spousta lidí to asi vnímá, ale myslím, že obecně to není úplně zažitý. A právě ten projekt, který my jsme měli, ten sloužil nejen proto, abychom tam tu vodu někde zadrželi, ale abychom taky udělali platformu nebo rámec pro to, abychom mohli to říkat veřejně, že jo? Aby si to lidi víc uvědomili. A ten film je skvělý v tom, že tam ukazuje i to nadšení těch budovatelů, těch odvodnění. Že jo? Ale i nadšení těch dobrovolníků, kteří to vracejí zpátky. Je to úplně jako, je to život, skutečně. Jo? No a jo, hele, ten projekt byl jako výborný. My jsme, nejen v tomhle projektu asi 2000, já nevím kolik, 200 hektarů jsme jako zavodnili odvodněných míst, a protože předtím jsme udělali 600 hektarů od vzniku parku, takže už skoro 3000 hektarů prostě máme znovu zavodněných těch různých odvodněných ploch. Asi 212 kilometrů kanálů jsme zasypali, jo? 35 kilometrů potoků jsme prostě vyndali z těch koryt zakopaných a postali jsme jako nově meandrovatou krajinou. Skvělý, ale protože, jak jsem říkal na začátku, Šumava je obrovská, tak je to pořád jenom jako když plivne. Jo? Pořád je to relativně málo a když někdo říká, že Šumava je brutálně odvodněná, tak pořád ještě má pravdu. A plánujete, že budete v tady tom pokračovat? Plánujeme. Ono to má trochu to má ten problém v tom, že když tam chceme dělat divočinu a už tam tu divočinu spustíme, tak je potom blbý tam jezdit s bagrem. Jo? Takže myslím si, že ty nejcennější věci, které máme v tom jádrovém území, už jsme udělali. Tam už to jako opouštíme a přesouváme se spíš do toho předpolí a hodně chceme v chráněné krajinné oblasti Šumava taky jako změnit to, protože to už je kulturní krajina se vším všudy, ale je opravdu brutálně odvodněná a jsou tam místa, které prostě potřebují zrenovovat a potřebují tu vodu dostat na povrch. Takže tam máme teď jako jiný velký projekty docela, který se budou odehrávat v té kulturní krajině. Rozhodně nepřestaneme. V té divočině se dá na to rezignovat. Protože když rezignuješ na to, že tam budeš udržovat odvolňovací stružky, tak oni ty stromy, jak na to napadají, tak oni je sami zavalejí časem a samo se to zavře. Jo? Když nebudeš udržovat cesty, tak se i ty cesty jako zničejí a vlastně ty jejich odvodňováky se zasypou, ale to zase my nemůžeme, protože tam musíme jezdit kvůli požární prevenci. Jo? Ale stejně prostě na té většinové ploše se to zhojí samo. Bude to trvat díl, ale zhojí se to. Ještě bobr třeba pomůže. No, bobr je skvělý. Já jsem to tady měla jako takovou záložní otázku, že co? Bobr je boží. Jaký máš vztah s bobrem evropským? No jo, to je trochu člověk, jo. On je neskutečný pracant, jo. A dělá úžasné věci, protože to, co bychom nikomu nepovolili na těch tocích dělat, že jo, tak on to udělá, ale on to postaví a za 2 roky se to zase opustí a se to třeba zhroutí a zůstane potom nějaká bažina. On tam nikdy nevybije všechny ty stromy, takže to dostává takový parkový ráz a vždycky tu vodu nějak jako zvedne, jo, do toho, kde by měla být. Takže v tom je skvělej. No a teďko, jak přišli vlci ještě navíc, tak už i vlci je začínají bobry lovit, takže je to, nedá se říct, že by bobr si tam bez březe dělal, co chce. Jo? Už tam máme normálně vztah, jak někde v Severní Americe, prostě vlci, bobři, jeleni, už to funguje dohromady. Takže a ty ekosystémy fungují jako v divoké přírodě. Hele, a záleží to na rozloze toho území, jo? Aby to fungovalo. Hodně. Takže vy vlastně máte obrovskou výhodu proti jiným národním parkům. Obrovskou, protože na malým plácku to prostě, když to uděláš, tak to nebude fungovat. Vem si to, že ta vlčí smečka má teritorium jako 1/3 parku, že jo.
bobří teritorium, bobří rodina prostě hospodaří na 10 hektarech třeba, 5 hektarech. Ty jeleni, tak mezi tím taky chodí strašné dálky. To se prostě na 100 hektarech se to nedá dělat, ani na 1000. Musí to být fakt velký. Myslíš si, že se k vám rozšíří medvěd? Jsem nad tím přemýšlela, jestli takhle z východu dojde až k vám na Šumavu. No, hele, po tom, co jsme zažili s losem Emilem, bych skoro řekl, že pravda, medvěd Emil by to asi odskákal už někde u Hodonína, jo? To by asi někdo zastřelil. Ale ten Emil ukázal, že jsou nějaký zvířata prapodivně dobře adaptovaný na naši infrastrukturu, na naši krajinu kulturní. A vlastně tam, kde si myslíme, že by mohly být bariéry, tak oni jako bariéry nevnímají. Pokud tohle se stane s medvědama, tak přijdou. A ten los přišel sám teda? No, tak k nám přišli losy vždycky sami, ale... Mě to překvapilo, já jsem ale to právě... ono to občas, oni se prostě nějaký utrhnou z Polsku a jdou jako směrem na jih. Jo. Emil zjevně postupoval, kdyby ho nechytili Rakušáci a neuspali, tak by šel k těm jezerům pod Alpama. Jo. My jsme mysleli, že zůstane někde v tom Dunajském údolí, ale ne, on ho přešel a pokračoval někam k Alpám, což jsou taky dobré ekosystémy pro něj. Ale protože se dostal do křížení dálnic, tak ho uspali a přivezli ho k nám na hranici s tím, že na druhé straně hranice máme zhruba 10-15 členů jednotku losů, která se tam pohybuje už dlouho a že stejně si říkáme, že by bylo dobré, kdyby jako tam přišla nějaká nová krev, tak jsme si mysleli, že Emil udělá novou krev. Ne, on se otočil a šel úplně přesně na druhou stranu, než byly ty naši losy. Došel až ke Klatovům, ale tam si vzpomněl, že na Prášilech mu bylo nejlíp, tak se otočil a šel zpátky. A teď je na Prášilech. Ještě bych se ráda vrátila přece jenom k té obnově třeba těch mokřadů a rašelinišť. Chtěla jsem se zeptat, jak třeba probíhá ta obnova rašeliniště, protože jsem na těch záběrech viděla, jak dobrovolníci vlastně přesazují ten rašeliník, nebo tak to na mě působilo, přežije to ten rašeliník? Jo, chytne se? No, určitě. Tak to je tam vidět. Jo. My jsme dřív dělali jenom přehrážky a mysleli si, že se to zazemní samo. Teďko jsme zjistili, že to nestačí, že musíme i ty přehrážky zasypat nějakým materiálem, aby případná třeba větší déšť to jako nestrhnout přehrážku. Takže my tam právě dáváme nějaký větve, když je hlína, tak tam dáme hlínu, kameny a dáváme tam i tu vegetaci. Ten rašelník je strašně rychlej. Jakmile se tam prostě ustálí hladina vody, což je hlavní cíl, my potřebujeme dostat úroveň podzemní vody, řekněme 10 cm pod povrch. Tak tam on už si sáhne a jakmile tu vodu má permanentně, tak roste a celý to jako zazemní. Takže kolegyně Bufková tam někde má příkop, který měl snad 5 metrů a ten je dneska zarovnaný a tam není dobrý do toho spadnout. Takže vy jste začali vlastně nebo ty přehrážky, to je takový základ? Ano. A potom Bez se k tomu váže další. nejde, protože ono se to furt pohybuje. Že? Ta energie té vody je prostě i na té skoro rovině je poměrně velká. Ale právě když to zasypeš, tak ta vegetace si to rychle uchopí a sama se jako rozdělí podle toho, jaký zamokření vyhovuje. No a rychle to zaroste a vlastně zmizejí i ty přehrážky. Jo? Na to potom přeroste. Moje žena měří v Bezásovce nebo v té divočině jako lesní plochy, ale má tam i nelesní. A to bys nevěřila, jak rychle někdy jako ta půda vyroste. Měli jsme jeden případ, že jsme nenašli, on tam má takový hliníkový železný kolík je tam píchnutý, aby viděli, kde je střed plochy. A nemohli jsme ho jeden čas najít ani minohledačkou a nakonec jsme ho našli a on byl asi 25 čísel pod terénem. Prostě za 10 let ho ta vegetace úplně pohltila a přerostla. To je super. Já jsem úplně nadšená z toho, co děláte a právě mi znějí v uších ty slova chvály vlastně od toho kolegy Pavla Oulehly, který říkal, že jste fakt skvělí jako v tom Národním parku, co všechno děláte. Chválil vaši metodiku revitalizace mokřadů. On opravdu jako... Já vás musím seznámit, protože přijedeme na exkurzi všichni asi. Ne, Pavle, opravdu strašně moc děkuju za to vůbec, co děláš, jakým způsobem to děláš a to, že jsi semka přijel za námi nám o tom povědět. Díky, že o tom můžu mluvit. Jo, je to skvělý. Já bych měla ještě spoustu otázek na vnímání obyvatel, na rekreaci, cestovní ruch, ale tak to dáme někdy příště. Okay, tak jo. Strašně moc děkuji, že jsi přijel. Ale já děkuji taky moc. Měj se krásně. Tak jo, taky. Moc mě těšilo.
Tak to je pro dnešek všechno, vážení posluchači. Budeme se těšit zase na příští díl. Naschledanou. Naschle.